Hřiště v Dolních Habarticích se pomalu, ale jistě stává centrem společenského dění v obci. Důkazem toho bylo již mnoho povedených akcí, které tady proběhly. Zatím poslední z nich byla datována na poslední sobotu v květnu. Konal se tady dětský den a pro děti i dospělé byl připraven bohatý program. Pro děti byly asi tím nejlákavějším různé soutěže. Stanoviště byla umístěna kolem hřiště, stačilo si jen vybrat. Lákala například střelba ze vzduchovky, lukostřelba, chodilo se na chůdách, stavilo se domino, házelo míčky či kroužky na cíl. Bylo toho dost pro malé i větší děti. Dolní Habartice se pyšní také početným a úspěšným sborem dobrovolných hasičů. Ti ale letos zásah předvádět na hřišti nemuseli. Zastoupili jejich mladší kolegové z řad dětí. Ty jako už na mnoha soutěžích, tak i tady dokázali, že za to umí vzít a k hadicím se umí, jak se říká, postavit. Zásah na dvou stanovištích předvedli bravurně. Poslechu přítomným hrála skupina U-Style. U vstupu na hřiště byly připraveny další atrakce. Kdo se zúčastnil v loňském roce, už to znal. Prohlédnout si zde bylo možné například motorky. Ti nejodvážnější absolvovali také okružní jízdu po asfaltovém hřišti. K vidění byl také 12-tunový ruský traktor Kyrovec. Už jen nastartování tohoto kolosu je zážitkem. Jezdila tu ale také traktriálová Tatra či hasičské auto s houkačkou. Kdo chtěl, mohl vyzkoušet i čtyřkolku. Pro děti to bylo obrovské dobrodružství se těmito stroji svést po nedalekém okolí. Jak vypadá hřiště z ptačí perspektivy, si mohli přítomní okusit na vysokozdvižné plošině. Pravda, nebylo to pro každého, byla to opravdu výška. Na programu byl opět parašutista. Ten se na nebi objevil krátce po 15. hodině a opět se na chlup přesně trefil na kříž připravený na hřišti. Jak vypadají Dolní Habartice z ptačí perspektivy? No, pár chaloupek natažených podle silnice. Jinak to vypadá pěkně ta vesnice. Pak už patřil čas vystoupení vítězce Superstar Sabině Křovákové. Ta oproti U-Style hodně přitvrdila. Odůvodnila to tím, že tady na severu je drsný život. A jak si užívá léto a co pro fanoušky chystá? Tak my jsme teďko začali sezónu tady právě v Dolních Habarticích a teďko budeme jezdit každý víkend, takže se moc těšíme. A do toho ještě nám příští týden vychází nová písnička, kterou mi napsal Xindl X. Společně s Lukášem Bunilem ze Slzy, takže bude to takový spíš jako jenom upozorňuji, kdo má ještě vstupenku. Takže se na to těšíme. Tak má právě teď týden. Poslední možnost. Po vystoupení Sabiny se začalo losovat ze vstupenek o hodnotné ceny. Výherců bylo první, opravdu hodně, téměř každý si odnesl nějakou alespoň malou cenu. Veliké poděkování z úst starosty obce patřilo na začátku i na konci především sponzorům akce, neboť bez jejich podpory by se v této podobě dětský den nemohl konat. Děti si díky tomu odpoledne skutečně užili naplno.